Dámy a pánové, já vás zdravím na distanční výuce a teď bych vám chtěl udělat jenom takový malý opakování toho, co jste již dělali v těch minulých úkolech. Takže první věc, od které začneme, tak je, když je potřeba číslo převést do desítkové soustavy. Od toho začneme, protože je to nejjednodušší. Takže připomenu vám takzvané Hornerovo schéma. Tady vidíte, že číslo 953 v desítkové soustavě, že vlastně vidím nad každým tím číslem vidím mocninu čísla 10, takže vždycky začínáme od na nultou, takže 10 na nultou, 10 na prvou, 10 na druhou, takže vím, že toto číslo můžu převést jako 9 krát 10 na druhou plus 5 krát 10 na prvou plus 3 krát 10 na nultou. Víme, že cokoliv na nultou je vždycky 1, takže vidím, že tohle je pravda, že to je 9 krát 100, což je 900 plus 50 plus 3. Tak, tohle ten princip je nám dobrý k tomu, aby jsme dokázali čísla z jakékoliv soustavy převést do desítkové. Takže tady jsem si připravil příklad, že mám číslo 1, 0, 1, 1 ve dvojkové soustavě a chci ho převést do desítkové, akorát musím místo toho základu 10 použít základ 2. Takže tady mám zase 2 na nultou, 2 na prvou, 2 na druhou a 2 na třetí. Takže tady vidím, už jsem si připravil tabulku s mocninama dvojky, takže vím, že 2 na třetí je 8, takže píšu si 1 krát 2 na třetí plus 0 krát 2 na druhou plus 1 krát 2 na prvou plus 1 krát 2 na nultou. Takže když to sečtu, tak dostanu 8 plus 2 plus 1, což je tedy 11 v desítkové soustavě. Víme, že podobně můžu převádět i ze 16kové soustavy, takže tady jsem si připravil číslo A9. Vím, že písmeno A odpovídá desítce, takže připravím si tady zase mocniny, takže tady mám 16 nultou, tady mám 16 na prvou, takže to můžu rozepsat jako 10 krát 16 na prvou plus 9 krát 16 na nultou a už víme, že cokoliv na nultou je 1, takže je to 160 plus 9 krát 1, což je 9, takže 169 v desítkové soustavě. Tak, pokud budeme převádět z desítkové soustavy do nějaké jiné soustavy, nás teda nejvíc zajímá soustava dvojková a šestnáctková, tak tam postupujeme přesně obráceně. Takže pokud chci číslo 19 převést do dvojkové soustavy, tak se první podívám, jaká nejvyšší mocnina dvojky se tam bude vyskytovat. Vidím, že číslo 2 na pátou už je větší, 32, takže to už tam určitě nebude. Takže bude tam nejvyšší mocnina, která tam bude figurovat, bude 2 na čtvrtou, což je 16. Takže připravím si tady ta místa, takže 2 na čtvrtou, 2 na třetí, 2 na druhou, 2 na první a 2 na nultou. A teďko se snažím hledat takový součet čísel, aby mi to dalo dohromady právě tu 19. Takže vím, že 16 tam bude jedenkrát a potom už tam potřebuju dostat jenom čísla, jenom už 5, aby to bylo 6, nebo teda, pardon, 3, 16 plus 3. Takže vím, že osmička tam určitě nebude, to už by bylo moc. Čtyřka tam také nebude a bude tam dvojka a už mi zbývá jenom jednička. Takže ještě jednou to zkontroluji, je to 16 plus 2 je 18 plus 1 je 19. Takže jsem to převedl vlastně přesně obráceně, než jsem postupoval předtím. Úplně stejně postupuji i do 16kové soustavy, takže mám tady číslo 21. Vidím, že mocnina 16 na druhou, už to už jsem nad tím číslem, takže to už tam určitě nebude, takže si připravím dvojciferné číslo, takže tam bude 16 na první a 16 na nultou. Takže 16 vidím, že se tam vejde jednou a jednička se tam vejde pětkrát, protože 16 plus 5 mi dá dohromady 21. Takže takovýmhle stylem převádím do 16kové soustavy. V minulém úkolu jsme si ukázali, že existují i zjednodušené převody mezi soustavami, které mají společný základ 2, což je dvojková, osmičková a 16kové z těch
nejpoužívanějších. Dnes my se budeme teďko věnovat jenom dvojkové a šestnáctkové. Takže když se tady mrkneme třeba na číslo 101, 010 ve dvojkové soustavě a chceme ho dostat do šestnáctkové, tak musím si nejprve převést to číslo po čtveřicích. Takže tady začínám vždycky prosím vás odzadu, takže tady si zatrhnu tuto čtveřici bitů a tady mi zbývá už jenom dvojice, samozřejmě můžu ji doplnit nulama zleva. Prosím nikdy nedoplňovat zprava, jo, je to jako kdybyste přidali k číslu několik řádů. Takže mám tady číslo 1-0 a to si převedu stejně jako předtím, takže mám tady, tady si to zase rozdělím pomocí těch mocných dvojek. Takže vidím, že tam je akorát dvě na prvou, což je dvojka, takže převedu si vlastně tuto čtveřici, si převedu do té šestnáctkové, takže vidím, že to je dvojka. A dále se převedu tuto druhou čtveřici, takže tam mám 1-0, 1-0, takže zase začnu teď od nejnižší mocniny, dvě na nultou, dvě na prvou, dvě na druhou a dvě na třetí. Takže vidím, že to je 8 plus 2, což je 10, takže to odpovídá v šestnáctkové soustavě znaku A. Takže takovýmhle zrychleným způsobem můžu převádět mezi dvojkovou a šestnáctkovou soustavou. Funguje to i naopak samozřejmě, takže pokud potřebuji převést ze šestnáctkové soustavy znak A a E, tak vím, že znak A odpovídá hodnotě 10, takže potřebuji hodnotu 10 dostat do dvojkové soustavy, do čtyřech znaků, takže to mám. Připravím si tady zase chlívce, dvě na třetí, dvě na druhou, dvě na prvou a dvě na nultou. A to samé ještě jednou. Takže znak A odpovídá hodnotě 10, takže tam určitě budu mít osmičku a budu tam mít dvojku. A znak E odpovídá hodnotě 14, takže tam budu mít osmičku, budu tam mít čtyřku a budu tam mít dvojku a nebudu tam mít jedničku. Takže takovýmhle stylem můžu převádět mezi šestnáctkovou a dvojkovou soustavou velice rychle. Takže to je opakování toho, co jsme zatím letos dělali. Já vám děkuju za pozornost a přeju vám, ať se vám dobře daří distanční výuka a hlavně hodně zdraví.